Vy jste maminka vlastně jednoho z kluků, který uvažuje o naší škole, je po exkurzi vlastně, den otevřených dveří skoro končí. Jak se vám tady líbilo, by mě zajímalo. Já bych vám chtěla poděkovat za krásnou prezentaci. Byli jsme velice, velice překvapeni přístupem žáků, přístupem učitelů. Za všechno děkujeme a jsme rozhodnuti, že na vaši krásnou školu rádi. Dobře, tak to jsem fakt velice rád. A řekněte mi, odkud jste vlastně přijeli, odkud jste? No, jsme přes Polní, jsme z Hodonína. Ano. A když vy jste z Hodonína, přesto uvažujete i to dál a říkáte si, má to smysl prostě. V případě, že bych si mohla vybrat mezi hodonínskou školou, nějakou střední, anebo vaší, tak jsme rozhodnuti i dobře, do výště. Dobře.